Tak my jsme přijeli do Vsetína na takovou tu generálku, samozřejmě zvítězit, ale hlavně hrát dobrý hokej. Myslím si, že jsme ho předváděli celý zápas. První třetině jsme sice udělali dvě chybičky, soupeř nás potrestal. Nicméně od druhé třetiny si myslím, že jsme tam měli dost dobrých akcí, bylo to v pohybu a měli jsme dost příležitostí na to, aby jsme ten zápas nejenom srovnali, otočili, to se nepovedlo, výborně domácí chytající Gába. No a po takové nešťastné zhodě náhod z pozabranky druhé třetiny jsme dostali na 3-2 a domácí to ubojovali, když vím, že nejsou ještě nejsilnější sestavě zdaleka, mají Marotku, tak se mi líbil ten hokej celý. Myslím si, že to z obou stran bylo svížný, bruslivý, že tam byly hokejové akce a bojovalo se až do konce. A tak si myslím, že se to divákům líbilo, nám jako trenérům. Kromě toho, že jsme teda neodvezli ani bodík, tak se nám to líbilo jako generálka taky. Tak tam není velice co doplňovat. Já si myslím, že to splnilo pro obě mužstva svůj účel, takový ten zápas poslední před sobotním startem mistrovským a v podstatě to samé. Dobrý zápas určitě, mělo to na přípravu výborné parametry a myslím si, že to rozhodně nebyl žádný pouťák, že kluci do sebe šli, že to bylo celkem ostré. Souboje se dohrávaly a z obou stran si myslím, že tam bylo hodně jako dobrých akcí s tím, že samozřejmě soupeř má svoji velkou kvalitu, vyhlásil velké cíle, tak jak si myslím, že my chceme taky hrát na špici a bojovat o co nejlepší umístění, takže z toho si myslím, že pramenil dobrý zápas pro lidi, kteří dneska se dobře prezentovali, chytlo se jich víc a pozbuzovali a mělo to fajn i atmosféru, takže myslím si, že dobrý zápas na konec té přípravy a všichni se už těšíme na sobotu, až to vypukne. Já možná jenom jedna otázka, Jacku, jak se vám líbili dva noví hráči, kteří měli první zápas dneska? A to je strašně těžké takhle hodnotit. Myslím si, že oba tam měli dobré momenty, nebo velmi dobré momenty. Samozřejmě bylo vidět, že nejsou jak kdyby až tak rozehraní. Já nejsem, myslím, Patrik říkal, že byl za posledních 10 dnů, jestli dvakrát na ledě. Takže určitě neukázali zdaleka vše, co umí, ale ten potenciál naznačili a myslím si, že uvidíme, jak to bude s Adamem Zemanem, protože samozřejmě tam ještě probíhá jeho nějaké jednání s jedním klubem v zahraničí, ale takže to uvidíme, ale Patrik by to měl minimálně do Vánoc způsobit a myslím si, že musíme najít nějakou vazbu nebo složit nějak ty liney, protože teď se nám to bude těžko skládat, bohužel Kuba Babka, Roman ještě nebude určitě vlách na sobotu, uvidíme Braňora, už měl z tréninku úraz oka a uvidíme, co Radim Kucharčík, takže ono by se to zase složilo jinak, ale musíme prostě do té soboty co nejvíc těch hráčů schopni, tak ať jdeme v co nejsilnějším složení.